Ready? Takže ho nahráváme. To můžeme pak zkrátit. Můžeme to tak zkrátit. Krišpínku, pozdrav dědu. Halo. Tak počkej, tak... Tady je kamera, tady, tam co si dvě do kamery. Počkej, tak začneme, tak na 3. A co začne? No tak přát mu. Aha. No 70 dědů. Tak jo. Tam. Kamera, akce, jedem, Krišpín, neboj se. Zdravíme do Číděk. Dědečku, přejeme ti všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky, ať jsi stále taky mládenec. Už byste trošku mohli tam mírnit a neuhánět je tolik. Vlastně nás mrzí, že tam nemůžeme letos být, ale na tvý narozeniny určitě přijedeme i s Krišpínkem. Každopádně Peťa už za tebe oslavoval včera. Že? Ano. Já ti ukážu, jak vypadá velice zdravě. Čau dědo, všechno nejlepší k narozeninám. Doufám, že se oslava vydaří. A měl bych se ti víc na motorce. Si na tebe připijíme. Připijeme si na tvý zdraví. Skýče doma. No a doufáme, že se nám s babičkou třeba přijedete. Třeba příští rok na dovolenou. A Krišpínek tě taky zdraví. Krišpínko. Krišpínko. No, každopádně tě máme strašně moc rádi. Uži si oslavu. Máme tě rádi, papa.